hřišti. Já si počkám, než přijdete. Co mám dětina? Máš na filtr? Mám. Uf, protože to nechcete vidět. A já jsem dneska uklízela šminky, jdu se mohla zabrat. A ještě budu všechno vyndávat a všechno otírat, jenom jsem se tak první rozstřídila. A udělám si rychle make-up a pak si zodpovíme vaše dotazy a pak možná s tím něco uvařit. Takže abychom si připojíte a zatím se můžete ptát, na co chcete. 800 lidí. Tak super. Oh, jsem hnusná. Jsem trochu jo. To jsem se vysprchovala na třeba krémy, mám to na šatech, jo, nejsem špinavá. Takže si dám krém, dám si Acne Color a tak. Jaký bylo natáčení s Lelou? V pohodě. Myslím, že to bude v sobotu má tu show. Určitě to vidíte na mém Instači. Ahoj, jak se cítíš? Úplně na hovno, holky. Jsem strašně unavená. Hrozně bolí břicho. A nohy a ruce, hlava a všechno. Takže jsem se dala nějakou bázi. A teď vám ukážu Acne Color od Spiriday. Nevím, jestli ale vůbec je skladem. To nevíme nikdo. Je? Měl by být už. A platí slovy kod jakej? Agáta 10. Agáta 10. Což je taková ta krémová pasta, protože mě se normálně udělaly kupínky. To nechutný, co se dá dělat. Tak. Jak se vám líbila Mia dneska na Vymetkáče, kdo ji viděl? Mia má masopust ve školce a šla za Pipi dlouhou punčuchu. Já i ten Acne Color nanáším štětcem, že si myslím, že je to lepší. Já používám ten tmavší, nemíchám ho s tím světlejším, protože je to přesně jako moje barva. Takže je za mě úplně ideální. Andula v holdičkách byla super. No ty holdičky byly teď takový jako hodně o Instagramu, tak já bychom se tam něco dozvěděli. Acne Color ještě prodávají, já myslela, že už se nedělá. Dělá. A mají světlej tmavej a nesmrdí. Já používám Acne Color krém pasta a to je light. Ten já nepoužívám. Ale kdo je světlejší, tak je lepší si objednat dva, oba dva a míchat si. Kdy už budeš odpočívat? No, já? Uh-huh. Jaký bylo natáčení s Evou Fajrajzlovou? Tak já Evu ráda. Ač je jako zlá na spoustu lidí, tak na mě není, protože nic nedělám. Takže my jsme kámošky, Eva mi poslala krásnou kytku ještě po natáčení a jako já se nevyjadřuju k tomu, co dělá, ale jí jako člověka mám ráda, že na mě je hodná. Na plese si byla moc pěkná, moc ti to slušelo. Tak takhle to vypadá, je to fakt jenom Acne Color. A teď budeme si dávat jako ty. Jak to všechno zvládáš? Kolik už máš za sebou měsíců? Mě by zajímalo, kdy se chodí na mateřskou, nevíte? Jestli už? Nebo ještě ne? Tak já jsem v 31. týdnu. No tak nějak. Kdy prosím bude ten kód na GAP? Už! Kód na GAP je Agáta 20, platí na všechno, i na stavění zboží, baby? Ano. Fakt, jo. Hustý. Mají úplně krásný neonový teplákovky. A takže už. Nepsala s tím GAPy, než jsem vzíkat na sebe. Přikivuju. Tak. Já vám pak ukážu, co jsem koupila. Mia jako Pipi byla boží. Děkuju. Mia se zbudila, holky, v 17:30. A říká, mami, mami, už jdeme do školky, musím udělat masku. To rozpomíní, jak ty děti se těšejí. Už jsi objevila nějakou super módu pro těhotný a kojící? Ne.
Je kouzelná Adélka, jde zítra taky za Pepy, za chvíli půjdu barvit háro. Barvit? Dá se koupit spray? Já jsem koupil mé spray za 80 korun z ptákovy, nebo jak se jmenuje. Takový ten obchod s maskama. Jsem nastříkala večer to mylo, nic tam nezůstane. To bych teda určitě nebarvila. Už máš vše připravený pro miminko? Vůbec nic. Jakože vůbec. Nula. Takže jsem si tak jako lehce vykontrolovala v obličej. Teď si tam prostě hodím pár takhle třpitek. Ne? Tak šaty na ples byly úžasný. Děkuju, no já jsem se tam cítila teda fakt dobře. Bylo to poprvé, kdy jsem měla jako takovej soft make-up, kdy jsem jako fakt šla za dámu, za paní a přišlo a jako fakt mi to bavilo. Takže dobrý. A nebojte, příště půjdu zase, nevím, v podprsence a s piercingem v pupíku, který už nebudu mít. V 8 měsíci můžeš jít na mateřskou. Už. Už? Hurá! To je super. Ujíždíš si pořád na octu? Ne, vůbec. Mě vlastně jako na octu, když teď, jak jste mi to, to přečet, tak jsem na něj dostala chuť. Ale vlastně vůbec ne. Teď asi nejvíc na špagetách, který já jsem úplně nesnášela. Takže je pravda, že to dítě je po otci, že miluje špagety, takže... Doporučíš zubaře pro děti? Já chodím k Filipovi do Nevovi. Nemám říkat, co dělám? Nebo to ty úplně zajímá, nezajímá mi. Ono to je vidět, tak snad to pochopí. K Filipovi do Nevovi, který má maloklinik a jsou tam i dětský zubaři. Prosím, odkud máte tu paletku na stínování obličeje? Sephora. Make up forever. Slovy kotnemu. A ten acne color je fakt boží. Jak jsi Aguš udělala mě ty copy, aby jí tak hezky držely? Udělala jsem tam drátek, takovej ten, jak se s ním obalujou věnce na Vánoce, jako ty větvičky od větvičí, jo, a ten korpus. Takže ten drátek jsem dvakrát takhle bohla a zapletla okolo toho copu a pak upletla. Byla jsi na odběr plodový vody kvůli věku? Byla jsem na tom dražším testu, který si jestli 20 000 hruba a dělá to z krve. Nebo 12. A je to vlastně to samý. Budeš mít nějaký spolupráce pro věci na miminko, čekám a hodil by se kód nějaký. Doufám, holčičky. A já jak jsem pověrčivá, tak já to prostě zatím ještě moc neřeším, jo. Jestli máš piercing v pupíku teď vyndanej nebo ne? Já piercing publiku mám bohužel vyndaný, nebo bohužel, bohudík, od 16, ale nezarostlo to. Takže je to fakt hnusný. Jsi první holka, který sluší těhotenství? Ne, nesluší. Ty se jak mu tlustí ruce. To jsou fakt depresy. Kolik tam je lidí? 1700. No, a ty linky jsem si namalovala jako nevím proč. Jsem vzala tušku a namalala jsem si linky tuško. Odkud máš řetízek? Od Jaromíra. K Valentínu. Ještě jsem dostala i náušnice. Je to Chopard. Nevíš, že náhodou zda Lela Show bude taky na YouTube? To netuším. Prosím, kde ten acne color koupím? Spiridea. Jak to je, Pepi, řekni to. e-shop.spiridea.cz A slovo jako je Agata 10. A fakt mám tu pleť po něm jako fakt hezkou, veď? Máte jméno pro holčičku? Jana.
Kde je Mia? Mia? Ve školce. Jak dlouho ti trvá udělat si make-up? No normálně je mnohem kratší dobu, ale já jsem dneska nějaká rozhozená, jak mi to vůbec nejde. Dneska mi to fakt nejde. Nevím proč. Chceš si taky adoptovat děti jako tvoje máma? Ne. Myslím, že mám svých dětí až. Máš takovýho partnera, jakýho jsi vždycky chtěla? Ano. No konečně vidíš chlapa, muže, kterého se můžu opřít. Který chodí do práce. Už taky pro mě nebylo samozřejmostí. A ano. To je super. Dávala si Jaromirovi taky něco k Valentínu? Mhm. Dávala, bylo to dost romantický. Ale nebudu vám říkat co. Zaprvé on má dceru, takže už, ale... Co budeš dneska vařit? No, já mám uvařeno. Čekaj, papi, já se konzumu adresy. Nebude se ten make-up dneska nepovat. Ne? No, mně se to teda líbí. No, to mi to zvláštní vkus. Za mi přidělený řasy, který mi někdo sundat na ten. Tak. Dotaz byl jaký? Co budeš dneska vařit? Dál. Kolik jsi přibrala? Vypadáš teď skvěle. 11. Co používáš na odličování, prosím? Nejčastěji používám takový olej odličovací, s kterým si právě odličím úplně celý obličej. Jinak, takže jsem dneska použila Acne Color od Spiriday, slovíko od Agata 10 a je to super. I když jsem ten make-up dneska nepoved, jako myslím oči, tak pleť je skvělá. Čekala jsi, že odtěhotníš tak brzy? Jsem hodně plodná. Jak se udržet a nezabít bejvalýho? Knížka Rozchod, co jsem sem dávala několikrát od Evelíny. A nebo... Je to těžký. Na všechno to, na všechno je potřeba čas. Takže asi čas. Jakou? Co pomůže. Promiň? Jako máš řasenku? Já myslím, že Lancome. Ano. Lancome, Hypnose, anebo Max Factor 2000 calorie. Kolik dětí ještě plánuješ? Tak zhruba 15. Jsi ráda za našeho prezidenta? Ne. Cvičíš nějaký cviky pro těhotní? Ne. Jste za dotaz, Pepino, jak tohle vůbec můžeš přečíst? Když ona, spousta lidí to asi dělá, tak já fakt ne. Já když jsem těhotná, tak si to těhotenství užívám a nedělám vůbec nic. Ale je pravda, že když jsem čekala Krišpína, tak jsem boxovala asi do 7. měsíce, ale je to úplná blbost. Co máš dneska na zbytek dne v plánu? Za chvilku pojedu pro Miu do školky a chci jít na skákadla, tak uvidíme, protože má nový naušničky, tak uvidíme, jestli to nebolí, nebo tak, jestli půjdeme skákadla, což znamená jump arena. Na umělý řasy si dáváš ještě řasenku? Jo. Nemám málo šminek, Pepi, pojď to zabrat. Jsi nejsem úplně normální, vej. Slušný. Tak. A jdeme dolů. Máš těhotenskou cukrovku nebo měla jsi někdy v těhotenství? Naštěstí neměla. Takže za mě všechno v pohodě. Jdeš dolů? Mhm. Uh-huh. Cindy? Tak, vteřinku. Tak,
Tak, teď doufám, že nám to... Volá mě? Nikdo? Ano. Kdo? Jo, někdo zvonil. Tak dobrý. Tak. Funguje to? Mhm. Kdy nakupuješ ty havříky a jaký značky máš nejraději? Gap. Škoda, že nemám nic na sobě z Gapu, Pepino. Jenomže teďkom si dávala storíčko, než jsi šla na živák, kde si ukazovala. Já vím, a neměla bys si tu mikču novou? No to je super. No. Tak pod. No nezavírej hlavně, prosím tě, mě. Že mám fakt příšerný zadek. Víte, kde končí moje mikiny z Gapu? Nový? U Krišpína v pokoji. Takže tohle je úplná novinka. Která je fakt hezká. A to by mi asi bylo vedro na vaření. Takže dám si vzít nějakou moji... Takovou lehčí. Víte, jak já uklízím furt? Já vám ukážu, časem kdo mi tady pomáhá. Ale ještě ne. Takže teď tady tak ličkujem. Tady je velkou víru, ne? Thank you, because we are online. Thank you. Tak. Že. Gap sleva a Gap 20 na všechno. A co jsem to chtěla říct, ale... To nevím teda. Co já bych tak uvařila? Já mám uvařeno, holky. Jo, že nechci vařit. Ale že jsem dostáhla. Jestli řešíš prostě expiraci šminek, když jich máš tolik. Řeším. Mě kouče u make-upu. A já to fakt furt točím, takže mě moc nic neprojde. No. Kouříš IQOS? Ne. Ne, já to fakt nemám ráda, mě to strašně smrdí, takže vůbec. Dáváš si pas v autě, když jsi těhotná? Myslím, záleží na tom, jak mi je. Mě se teda jako ústně můžu říct, že to řízení je fakt pro mě náročný, protože to břicho mě fakt tlačí, takže se snažím jako řídit co nejmíň. A když musím, tak jak dej, no. Jestli má Gap i hadříky pro miminka. Má. Strašně krásný. Takže na to já se úplně těším nejvíc, že jak jsem pověrčoval, tak se je zatím koupat nebude. No. Jestli nechceš udělat risotto. Jakou velikost máš ty šedý mikiny, co si dávala do storíčka? Je to, já myslím, že to by M-ko? Já si myslím, že máš S-ko, teda, ne, myslím, v tomhle. S-ko kalhoty, S-ko určitě. Kalhoty, protože ona je unisexová, pozor, holky, jo. Takže já mám určitě M-ko vršek, ale mohla bych mít vrgo S-ko. A kalhoty mám S-ko. A to jsem po svém měsíci, jo. Je to fakt větší, takže S-ko. A zase na Krišpíně to úplně v pohodě, jo. Jestli piješ nějaký čaje v těhotenství? Piju. Čaje. Od. Alta Herby. Piju strašných čajů. Furt. Tohle je můj speciální vařič na malička
Stál asi 200 korun v Lidlu. Odkud máš, prosím, tyhle šaty? Já myslím, že H&M-ko. Jak se ti líbilo na plesat? Strašně moc. Já jsem včera ještě dělala tohle. To jsou párečky, to dělala vždycky naše babička. V listovým těstě zavolený párky, to strašně dobré. Co nemůžeš v těhotenství ani cítit? Lidi. Odkud byly šaty, co jsi měla na plese? Sandra Marková. Kočárek už máš vybraný? Vůbec. Kolik je Krišpínovi let? 11. Všechno, co já se udělám k tomu jídlu. No, já mám vlastně hrozný hlad, jsem zjistila. No a Pepi, nemáme tam nějaký ty dotazy, že bychom teda zkusili z toho telefonu? Jo, máš je tam připravený. Tak. Tak to je všechno o miminku. To si ho dáme někdy spolu, ten živák. Ale víte, co mě zajímalo asi úplně nejvíc? Já jsem tak přemýšlela, přihlásili byste svoje děti do Miss, to bylo jako Miss holčiček, třeba zhruba 6 až 12. Jaký na to máte názor, protože v Americe to hrozně prčí. Tak mě by zajímalo, jestli by se to jako uchytlo i tady, že bych mohla něco takového zorganizovat. Často to strašně nudím, že jo? To by mě hrozně zajímalo, to je váš názor. No. Dobře, tak než to naběhne, prostě odkud máš tu mašinku na ty vajíčka? Ne, jsem čekala, jak to vůbec nepřišlo na dotazy. Tak jejich tady... Nevím. Lidlo, možná. Mám jí strašně dlouho a vím, že stála asi stovku. Jestli máš nějaký drby z plesu? Vůbec nic, holky. Jenom mě chtěla furt tančit. Takže my jsme to fakt protančili. A drby vůbec žádný nevím. Že Bohuš Matuš není takový kratem, co jsem si o něm myslela. Pak se Jaromír, vlastně vám. Jaromír se skamarádil s Terezou Perknerovou. No to je všechno. A jestli už ti tvrdne břicho? Strašně. Kojila si plně obě své děti? Plně, jsem je kojila Krišpína 9 měsíců nebo 10 a Miju 4. Kojit chci, protože myslím si, že to je pro ty děti hrozně důležitý. A my potom hubneme. Což je strašně druhotná věc. Tady mám odpovědi na tu mis, jo, no. Už teda všechno. Nepřihlásili. Takže ti jednu. Ale holky, já nemyslím, že byste tu dceru měli jako zlíčit, nalepit jí řasy, jak je to v Americe. Spíš tak jako jenom ukázat, že vaše holčička nejhezčí. Ne jo? To je zajímavý. Říkáš Aguš Jaromírovi jinak než Jaromíra? Lásko? Ale většinou, nevím, mi se to jeho jméno jako dost líbí, takže říkám Jaromíra. Měla jsi poporodní depresi? Ani ne. Já jsem ten den, co jsem rodila, tak jsem ještě učila na konzervatoři
A týden potom taky jo, takže jsem na to moc úplně neměla čas. Takže ne. Já bych ji asi měla, kdybych byla doma. Myslím, že je dobrý se vrátit brzo do práce. Tak, jsem mě tady na ten ocet, který já jsem říkala, že nemám ráda. A jak jste mi o tom octu mluvili, tak si udělat svůj octový salátek. Vion, ty se tam nějak radší, co se děje? Tady jsou jenom odpovědi na tu mis, jo, no. Teď. Že ne, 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 ne. Tak to já si udělám sama, protože ty mi čteš úplně určitě něco jiného, než já chci vědět. Tak. Takže tak, deci octa. Ne, to je tak panák. Trošičku soli. A tak o 4 lžičky cukru. Vážně. Jestli jsi chodila do solárka. Dobře. Jako teď kon těhotná? Ne. Jsem chodila do solárka, nebo se, když mi bylo 18. A bylo to asi největší moje chyba v životě, protože z toho vznikají hrozný pigmentový fleky. A fakt bych to nikomu nedoporučovala. Že mi by si klidně přihlásit mohla, jak je krásná. A vy si nemyslíte o svých dětech, že jsou nejhezčí, že by měl každý vidět? Nebo se bojíte jako uchyláku? Brutální kyselý. Necháš si poprvé chvilku pro sebe a mimi, nebo hned půjdeš do pracovního zápřahu? Určitě půjdu hned do pracovního zápřahu, protože miminku můžete mít kdekoliv s sebou. A jako co, tady mám ležet na gauči a koukat, co je spí. Ne. Když bude všechno v pořádku, tak jako 100%. Kyselý. Máš udělat na brandově seznamku. Tam se taky nikdo nepřihlásí. Že všichni se děj. Že máš dát místo octa citron. To mě vůbec ne. To je za rady. Ne. Hojně. Hojně se řeší mis. Že ne, jo? Že ne. Holky, napište mi, prosím nás potenčivá. Abych se mohla přečíst, já ne Pepino. To se na tom nevidí. Protože já jsem si to skvělý nápad. Líbí se Jaromírovi, jak vaříš? Tak já mu nevařím, to bych mu pak nedala. Jaromírovi, já dneska budu dělat lososa s bramborovou kaší. To samý i dětem a já si vařím takovýhle pro sárničky, no. Jinak Jaromír vaří samozřejmě o 100% než já. Takže vám chci připomenout. Spirida Agáta 10 na všechno. To byl ten acne kolor. Pak mám na sobě ten gap. To je Agáta 20 a platí to jenom už? Jenom do 23. 23. A je to pozor, je to naslaněný zboží na všechno. A 20% je fakt hodně a mám to jediná v České republice. A je to Agáta 20, jo? Mhm. Tohle je stará mikina a já, víte co, já občas dělám těch mikin, že takhle to nevypadá, ta mikina s gapou. Teď co mají víc ke krku, tak já si to prostě jako ustřihnu. Takový můj tip. No. Takže to je asi tak všechno, holčičky. Jinak vám chci říct, kdo bude ještě teďkon o víkendu v holčičkách. Bude to hodně klučičí, budou tam muži roku, bude tam kluk, nebo pár, vajíčka, který nás naučí čistit kabelky, boty a tak. Takový ty tenisky, to, co nám prostě nejde z té gumy.
a z kabelek prostě fleky, zevnitř propisky. Teď nám ukáže nějaký fígle na to a bořek slezáček. Ty se to vykne hočičky, která premiérový díl je vždycky v sobotu a v neděli okolo jedný, jinak je předtím repríza. No a to je asi všechno. Ne?